Taky, proč oni u něho můžou být? Taky. Protože jim ten robot patří, víš? A tak proč my tam nemůžeme být? Protože nám tam žádný robot nepatří, víš? Když říkáme, kde jste? No. Aha. Já jsem jde. Nelíbí se mu to. Co je to? A ti to ani nenapadne. A mě takový ti euroboti letos přiváděli k zoufalství, jako start a nic, jo? Modrá obrazovka smrti. Ale tohle je pohoda, nejde po cestě. Ale to zatím vede dobře. Ty poposlal, jak si poposlal tak většinou teda mají kaměna. To ten kompas vícne, jak to si to pěkně je, tak tak jede 10 cm, 5 cm restriktivě. Jo, takhle, ne, v průměru poslední 2 hodnoty. Teď to má tu předtím, no. Aby to nebylo hodně drastické, když hodně oblečí, no. Tatínek nemusel nudit, jo? No, tatínek si mohl říct celou nějakou literaturu, že jo? Včera vyšla pár nové, nebo ne včera, nevím, ale včera jsem si koupil, možná, že už je to pár umělá inteligence 5. To ani neznám, co to je máte ty 4, to jsou sborníky, vydává to Akademie věd, je to teda prudce dotovaný, jo, protože ještě možná, že ty první 4 svazky by se zahnaly, protože vázaná knížka na tříďáku ve velikosti, kde o programování knížka obdobného charakteru stojí 600, tak tahle stojí třeba tady první díl asi 130, 160 korun, je to dotovaný. A včera jsem koupil 5, to musela být buď včera nebo před několika málo dny. Zůstala bych tak už stála teda 380, 360, ale ekvivalentní třeba vedle, co mám běžně, že jo, takový ty programování a tyhle prostě 700-800 v té tloušťce, jo. Jasně, jo, Furt je vidět, že to je dotovaný. Oni už vyhrožovali, že nebude.
A je to zajímavé, jako je to sborník od různých lidí, že jo, ČVUT, Mapsisu, Akademie věd. Jo. A dělal se tam vyspat, na kraje. Hele, Mati, podívej tam na veřejnou.